Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Emery říká, snažili se zde mutovat některé mimozemce. Pracovali tu také na bytosti, která měla lidský genetický základ, ale i rostlinnou a mimozemskou DNA. Byla to bytost 60 až 90 cm vysoká s rostlinným životem na hlavě, živící se energií ultrafialového světla. Kůži pohlcovala vlhkost a byla taková mechová. Viděl jsem jich spoustu. Vypadaly jako extrémně hustá paruka. Ty rostliny na něm byly jako chlupy a blízko kořínkům obsahovaly stále více nervových vláken a neuronů. Neurologicky zde byl svázán rostlinný základ s buněčným materiálem. Tato bytost byla člověk, rostlina i mimozemec. Krk těchto stvoření tvoří kůra jako na borovici a má velmi drsnou a popraskanou strukturu. Mají nos, ústa i uši, dýchají, ale spoustu energie přijímají kůži. V obličeji nemají žádné svaly, aby se mohli třeba usmívat. Hlavu mají mnohem větší než tělo při porovnání s člověkem. Po celém těle jim může růst mech, některým i větvičky a listy, zejména na zádech. Mají maličké ručičky. Je to bytost uměle vytvořená a bez jídla vydrží celé týdny. Pokud má sluneční svit a vodu, je schopná si vytvářet vlastní živiny díky interakci živočišných a rostlinných buněk. Tato věda, kde se všechno proplétá, je fascinující. Komunikoval jsem s těmito bytostmi. Komunikují pomalu, pomocí rukou a takovou znakovou řečí. Jsou to děsivé bytosti, chovají se ale tiše a velmi poslušně. Připomínají lenochoda. Sedí a pak se pomalu pohybují. Bylo mi řečeno, že se od útlého věku učí komunikovat posunky, protože postrádají hlasivky. Mají černé oči a nevidíš žádnou vzornici, co může děsit. Zřejmě se hodí k dlouhodobému sledování. Tvor, který nedokáže vydávat zvuky, je k tomuto účelu vhodný. Mohu jen spekulovat, proč je vytváří, ale nevšimneš si jich, i když bys na něj šlápnul. Mohou napodobit jakýkoliv typ trávy nebo stromu. Část jejich těla funguje jako půda nebo spíš plástve, kam můžete cokoliv zasadit. Tyto bytosti pochází z vnitřní země a schopnost na sobě něco pěstovat měli už předtím. Později tyto bytosti geneticky modifikovali a smíchali s rostlinným životem. Viděl jsem, jak je pěstují ve velkém skleněném akváriu s UV zářením. Byly zavěšeny asi metr nad zemí. Nemají rozmnožovací orgány jako my, ale vytvářejí si semena, která obsahují jejich DNA. Několik těchto semen jsem viděl v inkubátorech, když jsem tam docházel přes kulaté okénko. V laboratořích dělají neskutečné věci, protože u nich neplatí žádné předpisy, pravidla ani morální normy. Mimozemci nás pozorují a také další věci kolem nás na Zemi, ať už legálně nebo ilegálně. Sbírají informace, aby zjistili, že se nevyhodíme do vzduchu nebo že se nezničíme. Shromažďují informace a také zkoušejí lidský život, což berou jako velký zážitek nebo dovolenou. Je to pro mě i vědecká práce a je mi ctí, že mezi námi mohou žít a že mohou zkoušet život běžného člověka. Jsou něco jako univerzální mírové sbory. Někteří jsou z jiných hvězdných systémů a velmi pozorně sledují, co se zde děje,
včetně drakoniánského dobývání. Pokud sem ale přijdou bez povolení a jsou chyceni, tak to pro ně není vůbec dobré. Někteří vypadají jako my, jiní dokážou změnit svůj vzhled. Každopádně jsou vysoce inteligentní a bez problémů umí zapadnout. Tito lidé, mimozemci, pomáhají lidské rase a mají k tomu celé prohlášení. Z nějakého důvodu prostě pomáhají lidské rase a ničeho, co se stane, nelitují. O tom, kdo je zde legálně či nelegálně, rozhodují v současné době korporace a tuto iniciativu zaštiťuje meziplanetární korporátní konglomerát. To je jedna ze složek tajného kosmického programu, který spadá pod Drakoniány. Cory Good, který jako empatik pracoval v této organizaci a účastnil se výslechů zadržených mimozemců, uvedl, že zadrželi plazí bytosti a ty přímo děsili představy, že by byly vydány Drakoniánům. Byli zde na průzkumné misi a hledali způsob, jak by infiltrovali Drakoniány a porazili je. Na seznamu okamžitého předání Drakoniánům byly nejrůznější mimozemské druhy a některé hmyzí typy. Tyto bytosti jsou také velmi vyspělé a jsou schopny působit na mysl lidí tak, že třeba nevidí je, ale člověka. Je to záležitost frekvenčního působení na mysl. Mohou ovlivnit vědomí tisíců lidí současně a i když se jich třeba dotkneme, tak tělo věří tomu, co vnímá mysl. Mají skvělou mentální magii a tvému zraku mohou ukázat naprosto cokoliv. Když jsem je operoval, viděl jsem na jejich tělech různá zařízení, která do nich byla přímo zapojená. Některé jimi používané technologie nemusí být vždy implantáty. Někteří měli na bicepsové části takový náramek, který když aktivovali, začali vibrovat tak rychle, že přestali být vidění a byli neviditelní. Když si ho připevnil na svůj biceps jeden příslušník ochranky a spustil ho, tak ho ty vibrace zabily. Některé bytosti na sobě měly přiléhavé oděvy, které tvořily miliardy malinkých kuliček. Později jsme reverzním inženýrstvím podle něho vytvořili speciální predátorský oblek, který umožnil, že se všechno za tebou zobrazovalo před tebou, což slouží jako výborná kamufláž. Oblečení u mimozemců je vysoce funkční a je to nástroj. Na některých mimozemských tělech určených k pitvě někdy nechávali technologická zařízení, ale nikdy bych se něčeho takového nedotkl, protože je to velmi nebezpečné. Pokud chtěli odebrat jen vzorky kůže, rozhodně jsem si s těmito věcmi nezahrával, jelikož mnozí lidé v projektech na svou zvědavost doplatili a zemřeli. Takových instruktážních videí jsem viděl stovky. Ukazovali nám mnoho těchto nehod, protože se všechno neustále nahrává pro poučení, abychom neopakovali stejné chyby. K aktivaci jejich zařízení může dokonce dojít při pohybu částí jejich těla a uvedení do určité pozice. Také mohou uvolňovat různé plyny a proto při operacích nosíme skafandry. Nemůžete si být nikdy ničím jistí, zejména tehdy, pokud vidíte nějaký druh poprvé. Některé látky, plyny a chemikálie uvnitř těch bytostí mohou spolu reagovat, což může vést i k požáru či výbuchu. Většina lidí má problém přijmout koncept, že Země existuje miliardy let. V průběhu této doby navštívilo Zemi mnoho nejrůznějších návštěvníků. Žila zde celá řada mimozemců. Bylo zde mnoho uprchlíků, kteří hledali, kde by mohli založit další civilizaci. Tyto civilizace pak kolonizovaly Zemi. Pak přišli jiní mimozemci,
kteří experimentovali s lidskou DNA a vytvářeli hybridy. Lidský druh také posloužil genetickým farmářům jako základní druh, na němž dále pracovali. Vždyť se stačí podívat, jak obrovsky se jednotlivé lidské rasy mezi sebou liší. Tak, toto je konec videa. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího videa naslyšenou.